Dobrý den, vítám vás u mé prezentace. Já se jmenuji Kristýna Pokorná, jsem ze školy Nový Pork z kraje Praha a soutěžím v oboru číslo 4, biologie. A název mé práce je zkráceně odhad stáří vilejše stvolnatého. Již odmala mě kromě biologie zajímají příčiny leteckých nehod. A případ MH370 je zvláštní v tom, že se letoun po poměrně rozsáhlém pátrání stále nepodařilo najít a v roce 2018 bylo pátrání ukončeno, čímž dostali příležitosti lidé, jako jsem já, dobrovolníci. Já jsem měla možnost se seznámit s pozůstalými po obětech a zároveň i s odborníky z celého světa, kteří na případu buď pracovali, nebo se o něj také zajímali. Jedním z nich je doktor David Gallo, který vedl pátrací tým po letounu Air France v roce 2011. A toto léto se mi podařilo dostat se na malajsijské ministerstvo dopravy a vidět trosky, které jsou zde uloženy. Tento výzkum slouží k tomu, aby stanovil preciznější dráhu plavby trosek po moři a tím pomohlo lokalizovat místo, kam letoun dopadl. A můj cíl je určit stáří vzorků vilejše stvolnatého z flaperonu a na jejich základě odhadnout, odkud ta troska připlula. A co se příběhu MH370 týče, 8. března roku 2014 se ztratilo letadlo Malaysia Airlines nad Indickým oceánem a dodnes se vlastně neví, kde přesně havarovalo. Pouze na základě odhadu se pátrá západně od Austrálie a bylo propátráno veliké území, ale i tak se vrak letadla nepodařilo najít a první trosky, které připluly do východní Afriky, byly nalezené až v roce 2015. A zde vidíme první trosku z letu MH370, jejím flaperon, což je součást klapek na křídle. A ten byl nalezen ve východní Africe na ostrově Reunion, odkud byl odvezen do Francie pro bližší analýzu. Zde byla klapka analyzována mořskými biology Frankem Bazenotem a Dominikem Blamartem, kteří na základě svého zkoumání uveřejnili zprávu, ze které čerpá moje studie. A nyní k druhu Lepas indica. Jedná se o kosmopolitního pelagického korýše, který žije přisedle na plovoucích předmětech a jeho starší název v literatuře může být i Lepas anatifera. A nyní k metodologii. Nejdříve jsem provedla rešerši do historie studia tohoto tématu, přesněji vliv teploty moře na růstovou křivku vilejše stvolnatého. To mi umožnilo vypočítat stáří jedinců z flaperonu, jelikož data ze zprávy Bazenota a Blamarta obsahovala pouze délku kapitula v daném momentě a k tomu odpovídající hodnotu teploty mořské vody. A já jsem byla schopná vypočítat, jak starý asi byl jedinec. Za základě tohoto jsem byla schopná porovnat vlastně růstové křivky jednotlivých jedinců a najít místa, kde se růstové křivky shodují. A podle toho jsem určila relativní stáří na základě jednotlivých těch jedinců, o kolik je jeden jedinec starší než ten druhý. A tuto časovou osu vývoje teploty moře kolem trosky za určitý čas jsem propojila s meteorologií Indického oceánu a na základě oceánografie jsem byla schopna odhadnout, kam let MH370 dopadl. Pracovala jsem se vzorky různých velikostí, které můžete zde vidět. A určila jsem, že nejstarším jedincem byl A2G2, který je starý zhruba 199 dní. A podobně starý je i vzorek A2G1, zatímco ostatní vzorky jsou podstatně mladší. A nyní můžeme vidět výsledky z části 2 mého výzkumu, neboli časovou osu vzniklou z dat. A zde můžeme vidět, že teploty vlastně od prvního dne, od počátku růstu, se postupně snižovaly od tropických 29 až
30 stupňů do 25 stupňů, 26, což jsou typické teploty pro nižší zeměpisné šířky, kde leží například La Reunion. Zatímco vysoké teploty jako 29 stupňů svědčí o plavbě u rovníku, s čímž souhlasí i studie Bazenota a Blamarta. A poté jsem si všimla, že v časové ose dochází ke krátkodobým, leč celkem výrazným propadům v teplotě moře. A po bližším zkoumání jsem dospěla k závěru, že se jedná pravděpodobně o vliv meteorologických jevů, což můžeme vidět zde. A vzhledem k tomu, že jsem určila, že nejstarší vylejšové začaly růst zhruba 10. ledna 2015, tak jsem zjistila, že prvnímu propadu odpovídá příchod cyklony Bansi, která se sformovala v tomto období v oblasti, kde si myslím, že Flaperon v tu dobu byl. A skutečně zde vidíme, že ten na těchto dvou snímcích teplotní rozdíl, který skutečně odpovídá tomu jednomu stupni, jak můžeme vidět zde. A zde je snímek celkového množství vody v mracích a vidíme, že se zde formuje cyklona. A to samé můžeme pozorovat u dvojcyklony Eunice a Diamondra, které se shodují s datem, kdy nastává tento propad. A výsledně jsem zjistila, že Indický oceán ovlivňují dva jevy, takzvaný dipolový efekt a střídání období dešťů a období sucha. No a na základě tohoto studia jsem se dopracovala k části 3 mého výzkumu a to je určení pravděpodobného pohybu klapky před 10. lednem a odkud se klapka na místo doplavila. Samozřejmě zjištění, že vylejšové jsou o mnoho mladší, než by se dalo očekávat, jelikož podle historických studií začínají v příhodných podmínkách růst již několik dní poté, co se plovoucí těleso dostane do vody, tak vyvstala dosti podstatná otázka, jak je možné, že naše vylejšové jsou o tolik mladší. Samozřejmě tato skutečnost by se dala vysvětlit několika způsoby, avšak já jsem toho názoru, že by se dala vysvětlit pomocí závěru studie Bhupendry Patela z roku 1959, který zkoumal vliv teploty vody na rozmnožovací cyklus a růstovou křivku vylejše stvolnatého a zjistil, že ideální teplotní podmínky pro růst vylejše stvolnatého jsou okolo 26 stupňů. Avšak pokud se teplota zvyšuje, tak dochází k pomalejšímu růstu. A pokud teplota přesáhne 29 až 30 stupňů Celsia, tak dochází k zástavě reprodukčního cyklu. Pokud bychom vzali v potaz data z vylejšu a Patelovo vysvětlení, proč nezačaly vylejšové růst dřív, tak by to znamenalo, že letoun musel dopadnout do oblasti, kde teplota neklesá pod 29 stupňů Celsia. To by znamenalo, že bychom měli přesunout pátrání do oblasti mezi Jávou a severní Austrálií. No a na závěr bych vám ráda shrnula své výsledky. Takže zjistila jsem, že teplota vody má vliv na rychlost růstu Lepas indica. Povedlo se mi odhadnout stáří jedinců z Flaperonu a podařilo se mi na základě zjištěných dat odhadnout, kde zhruba by mohlo malajsijské letadlo dopadnout. Přínos z výzkumu, pokud se i další výzkumy budou shodovat či nasvědčovat podobnému místu dopadu, poté by mohl i můj výzkum pomoci znovu otevřít pátrání a snad i pomoci nalézt vrak letounu. Tímto bych vám ráda poděkovala za pozornost a přeji vám hezký den.